Moje jméno je Petr Novozámský a pracuji v oddělení privátních značek jako produktní manažer v Alze. Absolvoval jsem obor provoz a ekonomika na fakultě provozně ekonomické na ČZÚ. Je pravda, že jsem se rozhodoval, kam po střední škole půjdu a co budu dělat, tak jsem vůbec neměl jasnou představu, kam moje kroky zavedou. Ale protože od malička mě zajímalo prostředí biznisu a ekonomie, tak jsem si přečetl informační leták z provozní ekonomické fakulty a ten mě zaujal a přihlásil jsem se na školu. Jednou z hlavních částí, kterou jsem získal při studiu na ČZÚ, je schopnost pracovat v týmu, což mi při mojí pracovní pozici velmi pomáhá, vzhledem k tomu, že v Alze jsme jen velký tým, spíše jedna velká rodina, která spolupracuje. Vedení v týmu, být součástí týmu a přispívat k jeho plnění cílů je jedna z velkých důležitostí, která v ekonomii a celkově v biznisu funguje a pomáhá. Nejraději vzpomínám můžeme říct, na čas strávený v posluchárnách, jako by se rádo ode mě slyšelo, ale samozřejmě spíše na časové a volnočasové aktivity, které by byly i mimo studium, jako je třeba Miss Agro, mistrovství světa v Orbě a potom čas strávený na Cčku, ale nejvíce asi vzpomínám na studijní oddělení, kde byly ty nejmilejší dámy, které mi vždycky pomohly, jsem potřeboval poradit s nějakou zákeřností. Nyní pracuji v Alze na oddělení privátních značek a zabývám se vývojem produktů pro naše privátní značky, jako je Siguro, Alza Power, Alza Ergo a Eternico. Našim zákazníkům přinášíme produkty, které bychom si sami koupili a které nám dávají smysl. Můj šéf často říká, že je to produkt, který jsme si nemohli najít a koupit, proto jsme si ho museli sami nechat vyrobit. A doufám, že se někdy potkáme.